Máte se na co těšit. Jdem na to. Připravte se na vlnu adrenalinových zážitků a hostů, kteří mají co říct. Ale Dakar mi ten přísun adrenalinu nahradil. Extrémní zážitky, které vás zaručeně dostanou. Střídám potápění a skákání. Takže vzduch a nebo voda. Filipovi Urbanovi není žádný živel cizí. Xtreemen. Každé pondělí ve 21.30 v televizi Metropol.